Mr. B, don't you worry, don't you fret. I'll be there if you get lonely, even though we've never met, we'll start to jsem to mohla dopustit. Podnici mají právo mě nenávidět. Byla jsem to já, kdo nechal Velvet odejít. Velvet, proč? Proč jsi odešla? Chvíli na to se z rozhlasu ozval uklidňující hlas vrchní Klisny. Všichni cítíme tuto velkou ztrátu. Ale chtěla bych vám všem připomenout, že sama Velvet Remedy se tak rozhodla. Vybrala si opustit svůj domov, opustit nás, její rodinu. Zradila moji důvěru a taky zradila vás. Stejně tak, jako zradila důvěru poníka, kterého přesvědčila, aby jí sundal její pipbag, čímž si pojistila, že ji nemůžeme najít. Vím, že se všichni cítíte naštvaní nebo ublížení. Žádám vás, abyste svůj hněv zaměřili na někoho, kdo za to skutečně může. Když v tom zašifrovaný soubor ve velvetině Pipbaku upoutá pozornost Little Pip. Co to? Je to zvuková nahrávka. Možná jedna z velvetiných nových písní. Přístupový kód ke dveřím stáji 2 je CMC3BFF. Přístupový kód ke dveřím stáje? Kde ho Velvet sehnala? A proč? Nejsem si jistá, co se tu děje a proč, Velvet, ale jsem si jistá, co se chystám udělat. A tak padlo rozhodnutí. Opustit stáj a najít Velvet. Opustit stáj, kterou nikdo nikdy neopustil. Pro jistotu jabka, voda, náhradní stájní oblečení, kniha magických věd, všechno zabalené a připravené na cestu. Nastává čas. Little Pip se zásobami a novým cílem čelí masivním dveřím, které oddělují stáj číslo 2 od světa venku. Jedinou překážkou mezi Little Pip a ovládacím panelem dveří jsou dva strážní poníci. Promiňte, mohli byste mě pustit? Na plošinu vstup zakázán. Bez výjimky. Doufám, že bude můj proslov dostatečně dobrý, aby to zabralo. Jsem ověřený technik StableTechu. Vrchní Klisna mě speciálně požádala, abych zkontrolovala, jestli ovládací panel dveří funguje správně. Dokaž to. To jsem si myslel. A teď zmizni, brďe. A nebo taky ne. Čas na plán B. Hej, nejsi ty ta Klisna, která nechala naši Velvet utéct ven? Je to tak. Jsem to já. A taky jsem ta, která ji hodlá přivést zpět. Ti zemní poníci, nikdy nepoznají ten trik s levitujícím předmětem nad hlavou. Tak jo, a teď k věci. CMC3BFF. Pracuj. Přestaň, zakazuju ti otevřít ty dveře. Stráže! Chci všechny stráže u dveří ze stájí 2. Zastavte tu Klisnu. Do háje. Tak jdem na to. Je čas. Nemusíš to dělat. Little Pip? Že ano. Vrchní Klisno, přivedu ji zpět. Slibuju. Ne, to nepřivedeš. Pokud to tu opustíš, nebudeš už nikdy vpuštěna zpět. Tamhle je. Teď nebo nikdy. Tam rozhodně nepůjdu. Honem, zavři ty dveře. Se syčením a rachotem v zádech se dveře stájí 2 za Little Pip neodvolatelně zavřely. Vůbec nic tu nevidím. Před síní je plná koster poníků, kteří se marně snažili dostat do stájí a zemřeli. Když země Equestria schořela zaživa. Pro lásku Celestie.
Svítilna v Pipbaku odhalila sklepní dveře, které vedou do světa na povrchu. Takže vstup do světa venku je chytře zamaskován jako dveře od malého jablečného sklípku. Protože ti poníci, co je postavili, stavili i jablečný sklípek. Tak určitě. A tak Little Pip otevřela sklepní dveře a udělala první krok do venkovního světa. Temno, temno, je to tu tak temný, měla jsem si to líp promyslet, zachraňte mě někdo! Dobře. Dobře, no tak nebuď taková poseroutka, Pip. To zvládneš, ale proč musím být sama? Nesnáším, když jsem sama. Teď už je to jenom na mě.